Dzięki Bogu, jesteśmy w walce. Jako ten grał za proroka Izajasza. Ale przecież jesteśmy w dobie, która ma swoje wielkie zawodne problemy. A najgorsze na tych problemach jest to, że się wszyscy snażą, abyśmy nie widzieli. Wszystko liberalnie budeme řídit, nic nebudeme omezovat. Ale dobře povím absurditám, že řeknu volnost mravního života, volnost, spravedlnost pro všecky. Jenže jaká? Já se přiznám, že mám na stole dopis, který budu zítra odesílat paní ministryni školství ohledně příručky, kterou dostali učitelé, jak vychovávat, aby se zbavili děti homofobie. A příručka je tak absurdní, že se mají děti, malí školáci, učit počítat s tím, že homosexualita je normální. A jak to? Jaké jsou tam rady? Tam jsou takové pokyny, že když mají v matematice počítat, proto jsme začali počítat, že třeba tak nesmím udat příklad, že tatínek s maminkou jdou kupovat třeba sedací soupravu a zaplatí za ní kolik a mají spočítat příklad. Ale tam se dává pokyn, že dva kamarádi si jdou kupovat sedací soupravu. Aby se to dostalo do lidí jako normální věc. A mohli bychom tak uvažovat o spoustě dalších věcí. Tím vám trošku prozrazuju, co je kus mé práce. Kromě práce v diecézi, protože minulý týden jsem tak diskutoval zase s ministrem pro menšiny, kdy jsem mu napsal dopis, pak mi telefonoval, ale musel jsem se bouřit proti jeho návrhu, který dává do vlády, aby mohli homosexuální lidé adoptovat děti. Hledí jenom na práva těch dospělých. A vůbec nehledí na práva těch dětí, které mají přece právo na to, aby měli otce a matku. A do třetí se připomenu, co bylo taky v minulém týdnu, kde se v Radě Evropy ve Štrasburku, i když jsem oslovoval předtím řadu poslanců, tak se podařilo odročit a vrátit do jednání ve výboru rezoluci, která má právě zavázat všechny země k tomu, aby umožňovali adopci homosexuálních párů, adopci dětí do homosexuálních párů. Nepodařilo se zabránit tomu, aby vydali rezoluci, která má zavázat všechny země, že mají právo na potrat považovat za základní lidské právo ženy. Když někdo to nebude mít zákony tak liberální, tak aby mohl být mezinárodním soudem obviňován, že nedodržuje lidská práva. A teď si řeknete, proč nám to vykládá. To patří do novin, do politiky. Já myslím, že ne, že to patří sem. Ty noviny, ta televize, ty nás manipulují. Tak jako nám teď nás strašili celé týdny s prasečí chřipkou a nakonec se ukázalo, že vlastně jenom někdo potřeboval na těch očkováních moc vydělat, a tak se udělali takové strašáky. A není to problém.
pohled jenom naší republiky, to je světová záležitost. A já to říkám proto, že tady jsou věci, které nejsou zdravé, nejsou v pořádku. Jak má křesťan reagovat? Sedět doma a říkat si, to není má věc, já jsem malý, já jsem bezvýznamný. Nebo jít s těmi ostatními a nechat se manipulovat a dělat to tak, jak to dělají oni. Vede do kyskáce. Jestli ta společnost se nevzpamatuje, tak skončí tady demokracie. Myslím, že když čteme proroky starého zákona, když čteme zkušenosti apoštolů, musíme se umět ptát, co nám to říká dnes a co to dnes od nás žádá. Petr, jak jsme slyšeli v Evangeliu, nebo prorok Izajáš v tom prvním čtení, získali odvahu postavit se proti všemu tomu rozpadajícímu se ve světě, protože měli zkušenost s Bohem. Mimořádno. A my, když se podíváme do života velkých světců, kteří zasáhli do dějin, měli taky téměř všichni mimořádné setkání s Bohem mystické. Teď nejde o to, abychom se začali hrát na mystiky nebo toužili po nějakých mimořádnostech. Ale jednu věc můžeme zcela jistě udělat. A to přesně podle toho, co jsme slyšeli v Evangeliu. Na tvé slovo spustím sítě. Já udělám to, co mě říká Ježíš. To, co znám z Evangelia. To, k čemu mě Ježíš vede, jak já mám myslet, jak já mám jednat. A když to udělám, přijde podobná zkušenost jako u Petra. Když to budu dělat poctivě a upřímně jednat podle Božího slova, podle Božích přikázání, ukáže se, že i když pro svět je to bláznovina, bylo to to nejmoudřejší, co jsme mohli udělat. A na tom se dá stavět obnovený svět. A když uděláme takovou životní zkušenost s pravdivostí Božího slova, když jsme to my sami osobně zakusili, že jsme podle toho jednali, a ono je to pravda, když jsme se přesvědčili, to nás, přátelé, tak upevní, že pak nepotřebujeme jako nikoho argumenty. Dnešní svět potřebuje pomoc. Já věřím, že není ještě pozdě. Ale dlouho dřímat nemůžeme. Je potřeba začít. A to hned. Čím? Tím, že každý z nás zkusí naplno dělat to, co ví, že Pán Bůh chce. Že dáme Pánu Bohu přednost před tím, co nás napadá, co lidi dělají, co se venku říká, že předtím dáme přednost Božímu slovu. Izajáš říká, nespoléhejte na Asiřany. Spolehnete na Boha. Tak Češi jednou spolehali na Sověty a jednou zase na Západ. A jednou na tu politickou stranu, podruhé na onu. A všechno tady přijde. Měli bychom pochopit. Tento svět potřebuje křesťany, kteří žijí podle Evangelia. A změní to svět. Jestli dnes, bohužel, podle statistiky státní, na 18 sňatků připadá 14 rozvodů, Těžko pomůžou ti, kteří lidem skrze zábavu televizní a jinou
vedou myšlení a ukazují jim, že všechna kilumpárny a nevěrnosti jsou normální. Pomoc může jenom ten, kdo umí milovat a naučí druhé milovat věrně, a to i za cenu oběti. A kdo jiný to může svět naučit, než ti, kteří poznali lásku a uvěřili v ní. To jsou křesťané, kteří poznali Boží lásku, když Bůh z lásky k nám se stal člověkem a vzal na sebe naše hříchy. Svět může být zachráněn skrze křesťany, kteří vydají svědectví své víry. Máme veliké poslání. Když si uvědomujeme tu velikost úkolu a naši malost, tak se nám možná třepou kolena, jako tomu Izajáši. Myslím, že teď jste povoláni k tomu, abyste měli podíl na další opravě.